školáci, žáci škol i dospělí členové Sokola z Frenštátu pod Radhoštěm se připravují na celorepublikový sled, který proběhne 5. a 6. července v rámci oslav 100. výročí vzniku novodobého státu. To, co je pro vrcholové sportovce olympiáda, tak pro nás Sokoly ze oddílu všestrannosti, to je jako sokolská všestrannost a sportovní všestrannost, jsou slety. Všesokolské slety, který letos má číslo 16. Zkoušky probíhají od září minulého roku. Seniorky nacvičují choreografii skladby nazvané Princezna republika. Týden co týden, i dvakrát týdně se to. Děcka to musí zvládnout v hodinách jako cvičení a ženské si přidali hodiny ještě navíc, protože u nás ta kapacita už není v té Sokolovně. My jsme úplně plní. Mladší ženy se připravují na skladbu s nářadím, doprovozenou současnou hudbou. Cvičíme s obručemi na mandraže hudbu, jmenuje se to Siluety a vlastně mám pod sebou 18 žen, které už se těší do Prahy a každou neděli večer od 6 hodin cvičujeme. Starší žáci zdokonalují své pohybové schopnosti ve skladbě Cirkus. I při ní jde o koordinaci pohybu v kolektivu a souhru s hudebním podkladem. Všichni frenštáčtí cvičenci se už během června předvedou také na ostravském krajském sletu, od Slavicích při oslavách výročí narození Františka Palackého nebo ve Valašském Meziříčí v rámci setkání Sokolské župy.